Kojuke stukl míč jen k Limberskému. Kolář. A vedle sebe Bakoše a taky Pilaře. 10. Jasná 10. To bylo vidět od chvíle, kdy se Jiří Jarošík pustil do skluzu, protože Pilař potom udělal všechno pro to, aby k odpískání pokutového kopu došlo. Ne, tak já jsem viděl ten kontakt, tam šel obránce jak blázen, jako do vápna. A ani tenhle ten vlastně konflikt neovlivnil zápas, jo, takže my jsme dneska hráli dobře a to vítězství jsme si určitě zasloužili. No tak já jsem se snažil co nejvíc vyhnout tomu hráči a bohužel tam šel podle mě úplně jak, že jsem byl před ním, bych se dostal 100%, takže nevím. Počítal jste s tím, nebo byl jste překvapen, že rozhodčí pískal penaltu, nebo naopak věděl jste hned, že to je penalta? To jsem vůbec nebyl překvapený tam. Já bych šel jinak sám na bránu vlastně, takže to musel pískat. Díky. Děkuju, taky. No, neodpustím si, že když říkal Václav Pilař, že jeho snahou bylo vyhnout se Jarošíkovi, tak se mu to povedlo na jedničku.